Dobrý den, vážení uchazeči, vážené uchazečky. Rád bych vám představil katedru výtvarné kultury, která je tu pro uchazeče, kteří mají zájem a vztah studovat výtvarné umění, rádi tvoří a chodí na výstavy, baví je organizační práce a komunikace. Věříme tomu, že tvořivost se dá rozvíjet na základě dobrého vztahu mezi studentem a pedagogem, který vytváří prostor pro porozumění a kritické myšlení. Zprostředkováváme studentům poznání kulturní historie, navštěvujeme tuzemské i zahraniční galerie a muzea a zároveň reflektujeme to nejaktuálnější, co se ve světě výtvarného umění děje. Na naší katedře můžete studovat v rámci bakalářských studijních programů výtvarnou výchovu jednoobor nebo variantu dvouobor v následujících kombinacích. S anglickým jazykem, s českým jazykem, s hudební výchovou, historií, německým jazykem, společenskými vědami, biologií, informatikou a matematikou. V navazujícím magisterském studiu můžete studovat učitelství výtvarné výchovy pro střední školy, základní školy a základní umělecké školy ve variantě takzvaného jednooboru nebo ve formě dvouoboru v následujících kombinacích výtvarná výchova a anglický jazyk, český jazyk, hudební výchova, historie, německý jazyk, společenské vědy nebo biologie, matematika a informatika. Naše katedra jako jedna ze čtyř nabízí též doktorské studium. Doktorské studium má název Teorie výtvarné výchovy. Seznam všech studijních programů naleznete i s podmínkami přijímacího řízení na stránkách Pedagogické fakulty UEP. Na naší katedru se dělají přijímací zkoušky. Prosíme, abyste se pro více informací podívali na naše webové stránky nebo nás sledujte na našem oficiálním Facebooku s názvem Katedra výtvarné kultury PF UEP. Součástí přijímací zkoušky na naší katedru je ústní pohovor, případně praktická přijímací zkouška. V přijímací zkoušce si uchazeč připravuje portfolio, ukázky vlastní tvorby, případně pomůcky pro praktickou zkoušku. V uvedeném dokumentu naleznete podmínky, požadavky pro přijímací řízení na bakalářské studium a navazující magisterské studium. Zároveň naleznete podmínky i pro studium doktorské. Portfolio prosím přineste ve fyzické podobě. Jistě si kladete otázky, jak se připravit na přijímací řízení, co má obsahovat portfolio, nebo jestli můžete konzultovat své práce s někým z našeho pracoviště, ještě před samotným přijímacím řízením. Na přijímací řízení si připravte portfolio a ukázky vlastní tvorby zhruba o 20 pracech. Můžete přinést malby, kresby, fotografie, video, prostorové objekty. Malby a kresby prosím přineste v originálech. Fotografie a videa stačí donést například na flash disku. Prostorové objekty nebo prostorové realizace stačí zkušební komisi prezentovat formou fotodokumentace. Veškeré práce prosím doplňte odpovídajícím popiskem s názvem, srokem, technikou a rozměrem. V rámci pohovoru se připravte na několik otázek týkajících se motivace ke studiu, všeobecného kulturního přehledu a dějin umění, případně předchozích pedagogických zkušeností. Pokud budete mít zájem, je možné si ještě před oficiálním zahájením nebo konáním přijímací zkoušky domluvit osobní konzultace, například se mnou. Po absolvování bakalářského studia je možné pokračovat v navazujícím magisterském studiu. Po absolvování navazujícího magisterského studia je možné pokračovat v doktorském studiu teorie výtvarné výchovy. Po úspěšném absolvování studia můžete působit jako učitelé výtvarné výchovy na základních školách, středních školách, základních uměleckých školách nebo též jako galerijní a muzejní pedagogové. V případě bakalářského studijního programu Výtvarná výchova pro pomáhající profese jako aktivizační pracovníci v sociálních zařízeních nebo jako asistenti pedagoga ve vzdělávacích institucích. Naši absolventi též působí v neziskových organizacích. Děkuji vám za pozornost. Budeme rádi, když si zvolíte studium právě na naší katedře.